vlastně nahrávala tím letnou trochu, viď? Děkuji, to tam? Ano.
si dnes. Stojan. Ano. Prosím, tak můžete začít. Já jsem si ho přinesl, abych vás vyzval, že my sice můžeme začít, ale přenecháme to vám. Takže vy jste přišel se Stojanem. Přišel s výzvou. Ano, připraven. Ne jak vy. Tak prosím, začněte, může to být vaše jako náprava toho, že ani připraven nejste. Pane jo, ale já si možná myslím, že by nebylo dobré, abychom začínali zrovna my, protože abychom si nevystřelili všechny ty, jako ty ostré náboje, že ho hned na začátku show. Nerozuměl jsem, radši nemluvme, radši začněte. Začněte vy. My si nerozumíme, ano. Můžete začít, čekáme, že ano. Jasně, jistě. Začněte. Jistě, já vám rozumím. Tak už začněte a nemějte. Já se galantně vám přenechávám. Dobře. Máte místo, prosím zde. Asi. Nejste na plakátě, tak aspoň můžete. Asi tady. Já jsem tady. Thank you.
bylo. Ale dlouhý. A on taky, když člověk ví, že něco umí, tak to rád ukáže. Že si vybíráte teda dobrovolníky ze svých řad. Se odlůzrujte. A jo, no, jak to známe. Ale víte co? Když někdo ví, že něco umí, tak to ukáže. Ale co, když to někdo neví? A proto jsme tu my. Dámy a pánové, prosím vás. Je tady někdo mezi vámi, kdo má tak 170 až 180 cm. Prosím vás, jestli ano, zvedněte ruku. Kdo se nepřizná? Nebojte se, nebojte se, když jsem solidní člověk. Ničeho by jsem vás nezatahoval. Ano, 170, 180, dejte si ruku nahoře chviličku, ano. Díky moc, díky moc. Děvčata, prosím. Prosím vás, nehledáme nikoho fyzicky silného. Hlavně, abyste byli mentálně nějak. Dejte si ruce nahoře. Aha. Vy jste jim měl nahoře, pane. pojďte nám pomoct, pojďte sami sebe překvapit, že něco umíte. No nebojte se, 170, 180, prosím vás, to má dneska každý, no, ano, nebojte se, žena, muž, prosím vás, ne, dítě. Dítě, které má 180 cm, to je nebezpečné, to u nemůže být mentálně zcela fit. No, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, skvěle. Hudba! Můžeme. Počkejte kličku.
Yeah.